Na dubnovém zasedání, plenárním zasedání Evropského parlamentu ve Štrasburku jsme po více jak roce práce přijali definitivní znění nařízení Evropské unie o koordinaci sociálních systémů. A to nařízení se bezprostředně týká milionů lidí v Evropské unii, kteří pracují nebo podnikají v jiné zemi, než v které žijí, anebo pracují, podnikají v různých zemích, pohybují se mezi nimi, nebo dokonce pracují v několika zemích současně. Chtěl bych říci, že projednávaná norma nemá pouze technický, ale naopak velmi silný politický obsah. Podporuje skutečné dokončení skutečně fungujícího společného trhu. Podporuje základní svobody, pohyb zboží, služeb pracovníků a kapitálu. Podporuje mobilita pracovníků, a to nejen zaměstnanců, ale také osob samostatně výdělečně činných, a to tím, že zavádí jasnější, srozumitelnější a jednodušší pravidla. V tom nařízení jsou v zásadě tři velké okruhy změn. Ten první okruh je vyjasnění, jak se bude postupovat, když některý pracovník v jedné zemi žije, v jiné zemi pracuje, nebo v situaci, kdy v jedné zemi žije a má tam částečný pracovní úvazek a současně má pracovní úvazek v jedné nebo více zemích současně. Jsou to takzvaní pendleři nebo lidé, kteří pracují pro několik podniků, zvláště v těch příhraničních oblastech. Ta pravidla doposud byla nejasná a jejich výklad se řídil rozhodnutím Evropského soudního dvora. A my jsme promítli vlastně rozhodnutí soudního dvora do této směrnice a dali jsme jasná pravidla, jak v jednotlivých konkrétních situacích postupovat. Druhá část té směrnice je otázka leteckého personálu. Lidé, kteří pracují v aerolinkách, většinou evropských společnostech, tak u nich není docela jasné, kde vlastně pracují. Že oni pracují ve více zemích jakoby najednou, a nebylo jasné, kde oni mají platit sociální pojištění, v které zemi. A byl zaveden princip domácího letiště takzvaného, to je to místo, kde ty lidé nejčastěji přistávají, zlétají, kde chodí do práce, kde jim třeba jejich zaměstnavatel nezařizuje nocleh, tedy kde jsou nejpravděpodobněji doma a v té zemi potom oni platí sociální pojištění. To byl bod, o kterém jsme vedli poměrně velké spory na úrovni vlád jednotlivých členských zemí. A poslední téma bylo pojištění v nezaměstnanosti pro osoby samostatně výdělečně činné. Není to tak, že by ve všech zemích Evropské unie takové pojištění vůbec existovalo. Celá řada zemí takové pojištění nemá, a tedy osoba samostatně výdělečně činná, živnostník, když skončí své podnikání, tak nemá žádný nárok na dávky v nezaměstnanosti. A v jiných zemích zase naopak má. A tahle norma evropská, kterou jsme tady přijali ve Štrasburku, sjednocuje ten přístup a říká, ano, v té zemi, kde on naposledy podnikal jako osoba samostatně výdělečně činná, tak v té zemi on platil pojištění pro případ nezaměstnanosti a z té země on bude brát dávky v nezaměstnanosti, když se vrátí do země své a je doma. Řekl bych to na příkladu, když například český pracovník, osoba samostatně výdělečně činná bude podnikat v Německu, to podnikání skončí, třeba se mu nedaří, vrátí se domů do Čech a přesto bude brát podle německých pravidel německé příspěvky v nezaměstnanosti po určitou dobu. Já bych chtěl k tomu ještě říci, že přestože ta norma vypadá na první pohled velice technicky, tak má svůj silný politický obsah. Ona totiž podporuje sjednocený společný trh pracovních příležitostí. Ona dává lidem jistotu, že i když budou pracovat v jiné zemi nebo v různých zemích, tak nakonec mají jistotu, že dostanou potom svůj důchod, mají jistotu, že dostanou své příspěvky v nezaměstnanosti nebo v nemoci. A tato zvyšující se jistota a jasnější pravidla podporují vlastně volný pohyb pracovníků. A to je jedna ze základních jistot Evropské unie, kterou jako poslanci Občanské demokratické strany podporujeme.